Jeden z hráčů, který v týdnu podepsal smlouvu, Michal Hlinka, smlouvu s Duklou Jihlava. Míšo, jak se ti tady líbí, co fans dej? Velmi se mi tady líbí, lidi jsou hodně, hodně kamarádští, líbí se mi, že se všichni usmívají a snad si to užívají, no. Užíváš si to taky, nebo kolik jsi rozdal podpisů dneska? Asi 6 milionů podpisů už, ale je to fajn, škoda toho počasí. A i tahle se to přesunulo, čekali se to, že by mohlo přijít takhle hodně lidí, a měli si nějaký náznaky, kolik by mohlo dojít? Náznaky jsem asi neměl, očekával jsem možná o něco méně, je jich dost, bych řekl. Tvoje očekávání jenom lehce do startu nové sezony? Řekni, co jsme k obědu radši. Očekávání, to já doufám, že se nám bude hodně vést, no, že to nebude takové, jak někteří předvídají a že překvapíme. Dobrá, díky moc. Není za co.